Toto jsou cibulové kroužky, a teď poslouchej. Mňam. Takže vezmu si hezkou velkou cibuli, tu loupu a nakrájím na taková kolečka a rozdělím na díly. Tohle z toho taky oddělám. Teď si připravím opravdu hodně ledovou vodu a cibuli tam na chvilku namočím. Udělám těstíčko. Takže mouka, sušený česnek, červená paprika, oregano, prášek do pečiva, jo, ještě jsem zapomněla, sůl a pepř a promíchám to s jemně perlivou vodou. Ty já jsem fakt spíš chemik. A vznikne takové těstíčko. A teď jedu kroužek po kroužku do mouky, do toho těstíčka, do strouhanky a další a další a další. Tohle nechceš uklízet. Rozpálím olej a smažím, až je to krásné a křupavé. To musíš zažít. Tohle tě neomrzí. Ten dip, to je jenom bílý jogurt, oregano, sušený česnek a sůl. Promíchám, ochutnám, váhám, ale jo, to by šlo. Celkový dojem je prostě mňam. Nezapomeňte odebírat tento kanál do let, abych chtěla mít 30 000 sledujících, a když jich bude třeba 50 000, tak mi to vůbec nebude vadit. Díky moc.